Advantage Film uvádí Opičí král. Láska k čínské historii a kultuře mě před lety inspirovala, abych se stal čínským učencem. Kdo by řekl, jak své znalosti nakonec využijí? Takže tohle je vaše představa o investiční příležitosti. Tyhle sochy. Jak se jim říká? Slavní terakotoví vojáci. Každý byl vymodelován podle skutečného člověka, který žil před 2000 lety. Takže jsou mrtví. Kolik jich je? Celkem 7000. Císař Čiši Huangdi celý život budoval obrovské podzemní hrobky v těchto místech. Jedna prý skrývá miniaturní repliku celé Číny. Vážně? Proč to nemáme v itineráři, pane Ortne? Je v tom problém. Ta hrobka nebyla otevřena. Vchod do ní je posetý pastmi. Císař se chtěl ujistit, že cenou za vstup do hrobky bude smrt. Dobré varování. Je to díra. Musíme investovat do osvětlení a vybudovat atrakce pro děti. Reklamní možnosti jsou ovšem velmi lákavé. Navštivte císařovu hrobku smrti. Náš pan Harding se stará jenom o peníze. Neberte to moc osobně. Ani on to tak nebere. Vypadají jako živí. Ano. Někdy se bojím otočit se k ním zády. Hloupé, vidíte. To je on. Je pozdě, svět je ztracen. Kuan Yin, bohyně. Je ještě čas, aby učenec naplnil svůj osud. Ano, já musím nějak získat jeho důvěru. On je naše naděje. A kdo je tohle? Slavný čínský bůh, opičí král. Proč je lapený pod tou skálou? To je dlouhý příběh. V cestě na západ, což je kniha o jeho dobrodružstvích, spojí síly s vepřem, hey! Který se celým dobrodružstvím v podstatě projí. A s mnichem Sándem, který je upřímný, ale není s ním legrace. Tihle tři porazí zástupy příšer a přinesou Budhovi posvátné svitky zpět do Číny. Pardon. Haló? Kdo? Večer? Dobře, řekněte jim, že se sejdeme v 7:30 v Čosen. V moderním světě všichni chceme zbohatnout, že? Proto jsem se stal kapitalistickým kovbojem na divokém východě. Západan s konexemi, který zprostředkovává obchody. Kdysi na vysoké jsem nejraději studoval čínskou literaturu. Představoval jsem si, že povedu expedice a objevím staré rukopisy. Ale to bylo dávno. V jiném životě. Niku! Niku! Poslouchám tě. Můžeš na chvíli přestat myslet na ty mrtvé Číňany? Lindo, je mi to líto, ale mám vážně moc práce. A jako vždycky. Hele, dej mi pokoj, mám hrozně těsný termín a musím se... Asi bys měl vědět, že jsem se zamilovala do jiného muže. Pane Ortne, pane Ortne. Nihao, pane Ortne. Seděl jsem tam a čekal na nějakého úředníka z ministerstva veřejných prací, když jsem poprvé spatřil ženu, jež mě vzala zpátky do minulosti. Stůjte!
Jste v pořádku? Ano, děkuji. Odpusťte mi. Jsem nepozorná. Proto nám maminky říkali, ať se rozhlédneme, než přejdeme ulici. Vážně? To je dobrá rada. Zapamatuju si ji. Vážně? Vám nic není? Není. Díky vám. Riskoval jste vlastní život. Měla byste se posadit. Mohu vás pozvat na drink? Popravdě... Čekám tu na nějakého otravného byrokrata. Má zpoždění. Pan Orton? Znáte mé jméno? Já jsem ten váš opozdělec. Ten otravný byrokrat. Urážejte mě celý večer a stejně vám budu vděčná. Pojďte, na drink zvu já vás. Docela bych si dal. To jsem zavinila? Oh, mrzí mě to. Suché martiny, prosím. Dvě martiny, prosím. Ne moc mokrá. Dobře. Tak co si přejete? Někdo potřebuje práci? Nebo chcete peníze? Pane Ortne, bude vám to připadat extrémně neortodoxní, ale... Dvě martiny, pane Ortne. Děkuji. Promiňte. Kdy jste se naposledy napila? Už jsou to tisíce let. Promiňte, jsou to spíš tisíce... dní. A než se naděju, tenhle Harding chce z jednoho terakotového vojáka udělat prodejní automat na suvenýry. A smutné na tom všem je, že mám tenhle obchod domluvit s úřady. Věřte nebo ne, miloval jsem čínské umění a literaturu. Ale to už bylo dávno. Jenže láska, jež je pravá, se nikdy nevytratí, pane Ortne. Ne, víte, už máte dost. Měla jsem... dvě. Tři. Tři. Poslyšte, ještě jste mi neřekla, proč jste se chtěla sejít. Ano. Váš svět je v hrozném nebezpečí a jen vy ho můžete zachránit. Jsem jediný... cože? Co kdybychom se šli projít? Život ve vašem světě je tak báječný. V mém světě? Je to vaše země? Ano, ale je to váš svět. Podívej mě, to je představení Cesty na západ. Znáte ten příběh? Až příliš dobře. Víte, původní rukopis byl po staletí ztracen. Já to znám velmi podrobně. Na vysoké jsem měl teorii, že cesta na západ je schovaná v jedné z místních neotevřených hrobek. Věřil jsem, že jsem přišel na způsob, jak se dostat přes pasti. Vážně? Byl jste čínský učenec? Ano, dokud jsem se jednou neprobudil a nedošlo mi, že učením vydělám nejvíc 25 tisíc ročně. Zaprodal jsem se. Poslyšte, musím vám říct, že jsem se s vládním úředníkem takhle ještě nebavil. Vsadím se, že to říkáte všem byrokratům. Vlastně jsem se takhle nebavil s nikým. Už je to hodně dlouho, co se o mě někdo staral. Tak, jako vy dnes večer. Jak dlouho? Tisíce let? Ano, tisíce let. Co se děje? Ubuduje.
Už to začíná. A co vlastně začíná? Váš svět se vrací do minulosti. Podívejte, čas se vrací zpátky. Vidíte? Cesta na západ mizí z vašeho světa. Není čas to vysvětlovat. Můžu vás vzít tam, kde potřebujeme být. Jestliže mi věříte. Věřím vám. Haló? Haló? Ty asi nejsi z ministerstva veřejných prací, že ne? Prosím, odpust mi. Byl to jediný způsob, jak získat tvou pomoc. Mou pomoc v čem? Poslouchej, já myslím, že jsi našla jednu z neobjevených hrobek, ale nechoď dovnitř, rozumíš? Vchody jsou plné pastí. Teď pojď za mnou. Věř mi, jenom ty víš, jak přežít. Vrať se! Ty ji můžeš zachránit. Jsi jediný, kdo ví, jak přežít ty pasti. Ta práce, kterou jsi kdysi napsal. 4 Konfuciova přísloví, které císař pronesl na smrtelném loži. Jak o tom víte? Tvůj objev dal naději celému lidstvu. Byla to teorie, jestli se mýlím, zemřeme. Co pak je? Ty se bojíš? Nechceš ji už vidět? Aby byl svět zachráněn, musí do hrobky vstoupit člověk. Haló? Dobře, dobře. 4 přísloví Konfuciova. Strach a chvění, jakoby na okraji. Na okraji velké propasti! Pomaličku. Malo, krůček po krůčku. Pozor! Ne! Bože! Ne! Další přísloví, čestný muž je jako... Bože! Polárka již zůstává na svém místě, když ostatní hvězdy vzdávají čest! Zůstaň na místě, zůstaň na místě, zůstaň na místě! Žádný muž nespočine, dokud neskočil dopředu. Proč jsem tohle nepodnikl, když mi bylo 20? Klid. Nepanikas. Nepanikas. Řekla, věř mi.
Nenávidím císaře Huangdiho! Mistr Pravila, kdo by chtěl odejít jinou cestou než dveřmi? Vida, učenče, mohu říct jen to, že bylo na čase. Co teď? Proč bylo na čase? Abys mě odtud dostal, máme moc práce. Kde to jsem? Kam se poděla ta holka? A kdo cakru seš ty? Většina lidí asi nečeká, že opičí král bude tak hezký. Ty jsi opičí král. Nevím, co barman dal do těch martiny, ale... Myslíš, že jsi překvapený, jo? Jak můžeš být učenec ze zhora? Jmenuji se Nicholas Orr. Samotný Buddha předpověděl, že velký učenec ze zhora sem provede expedici. Najde ztracený rukopis a zachrání váš svět. Byl to tak dobrý plán, který si ty naprosto pokazil. Proč můj svět potřebuje zachránit? Nevšiml jsi, co? Začíná se už rozpadat. Budovy mizí, čas se vrací zpátky. U Buddy. Dobře. Tak po pořádku. Kde to jsem? Jsi uvnitř podzemní hrobky císaře Huangdiho, který zde stvárnil celou Čínu. Originální rukopis cesty na západ ukradli před mnoha staletími stejní démoni, kteří mě tu uvěznili. Pak vyskli kletbu, jež zničí knihu za 500 let. Kletba, která trvá 500 let, aby zničila jednu knihu. Je to velmi silná kniha. Když démoni uspějí, svět, jak ho znáš, přestane existovat. A kdy těch 500 let vyprší? O půlnoci ve čtvrtek. Mám jen pocit viny kvůli tomu terakotovému parku. Je to jenom sen. Půjdu se projít, než mi zazvoní budík. Dobře. Brzy nashledanou. Vrátil ses rychle, učenče. Dobře, co mám udělat, bych tě dostal ven? Neslyšel jsem tě říct, prosím. Prosím a děkuju. Že jsem se choval jako... Jako neosvícená bytost. Jako kreté. Abys mě osvobodil, musíš zničit tu horu. A jak to mám udělat? A! Vylez nahoru a zastav paprsek energie, který drží plovoucí skálu. Mám tam vylez s tygrem v zádech. Máš přece zbraň, ne? A, skvělý. Nemá ji. Obdivuhodné. Další nápad? Zkus utíct. No to je bezvadný. Opičáku, dělej něco, použij kouzla. Bože, proč jsem se stal čínským učencem? Jak to říkal, plovoucí skála zastavit paprsek energie. Zastavit paprsek energie? Přestaň mě honit, já tady zachraňuju svět. Dobře, zastavit paprsek energie. Ale jak? Dej mi pokoj! Zpátky! Nohe, to se ti nelíbí. Zpátky! Běž zpátky! Běž! Dovnitř hory, ne!
zlepši se. Tak pojď, učenče, je na čase zahájit slavnou pouť. Jakou slavnou pouť? Jestli chceš zachránit svět, radši pojď se mnou. Já mám být tvůj učitel. Ty jsi můj učitel. Jak jinak chceš naplnit svůj osud, když ti nepomůžu? Ty mi pomůžeš? Zdá se, že já pomáhám tobě. Dobře, jdi si. Z té díry je jedno, tak jestli kdy byl učenec z hora, zemřel dávno. To je ta holka. To není holka, ty idiote. To je bohyně. Ano, to je. Ne, myslím doslova bohyně. Neslyšel jsi o Kuan Yin? Kuan Yin, bohyně milosti. Prosím za odpuštění, učenči, že jsem tě do našeho světa vlákala podvodně. No, to vysvětluje pár věcí, tvé popíjení například. Netušila jsem, že pak obtížné bude pít a létat zároveň, omlouvám se. Bohyně, ty ho neznáš, je nemožnej. Opičáku, titul učitele je nejvyšší, jakého duše dosáhne. Vážně to chceš tak snadno vzdát? Ani se nechce učit. Ty jsi taky nechtěl. Jo, ale já byl skvělej. Dovol mi vysvětlit ti to. Omluv nás. Tenhle muž žil před 500 lety ve světě lidí nahoře. Jmenoval se Wu Cheng En. Ten napsal Cestu na západ. Vzpomínáš si? Pojď, vstoupíme do jeho světa. Skrze skálu? Autor Wu žil ve věku bezbřehé krutosti a represí. Císař prohlásil, že všechen pokrok musí ustat. Že Čína se musí vrátit k hodnotám a tradicím minulosti. Spisovatelé směli jen sepisovat staré příběhy. Pořád kolem dokola. Nemůžeš to zastavit. Můžeme změnit přítomnost i budoucnost. Nikdy minulost. Vůdcem cenzury byl Chung Shin Shu. Nepřátelé našeho království. Zajišťoval, aby nikdo nepsal nové příběhy. Hlivali jste špínu. I za cenu zabíjení. A nazvali to umění. Vaše spisy oslabují morální sílu našeho království. Nyní své myšlení napravíte. A na dobu. Celý svůj život se autor Wu snažil poslouchat cenzory, ale když zestárnul, rozhodl se sepsat příběhy, jež slyšel od obyčejných lidí. O neposlušném opičím bohu a jeho dobrodružství. Knihu nazvanou Cesta na západ. Ale Shuovi kritikové, pět tradičních mistrů, se od špehů dozvěděli o Wuově zakázané knize. Umělci jsou jako hmyz. Pár jich zabijete a další vyletí z kopce hnoje. Seberte proto Wuův rukopis. A samozřejmě ho zabijte. Co to děláte? Puste mě! Dost! Nechte mě být! Neslyší tě. Nemůžu jen přihlížet. Musíme něco udělat. Té noci tady položil život za své dílo. Ale Shu zjistil, že ani oheň tu knihu nezničí, že její moc je větší, než si kdy myslel. Když přijde na dekadentní umění, není nadžahnoucí oheň. Některé knihy jsou tak mocné, že pouhá jejich existence změní svět. Bible, Korán, Tóra, učení Buddhy. Ty pohánějí lidský pokrok už tisíce let. Vidíte to, co já? Jak je to možné? Ani Shu nezabránil vzniku tohoto díla. Podívejte.
Během let byly stránky originálu tajně opisovány statečnými učenci, dokud celá kniha nebyla vytištěná. Tvůj příběh má šťastný konec. Na co mě potřebuješ? Chu a mistři nepřestali usilovat o zničení původního rukopisu. Já to nechápu, jak mohou být ti cenzoři ještě naživu? Jejich duchové žijí tady, ve světě císařovy hrobky, kam všechny legendární postavy čínských dějin a mýtů přicházejí po své smrti. Chu a jeho muži se proměnili v démony. Když se jim podaří knihu zničit, všechny její kopie ve tvém světě také zmizí. A když se to stane, pokrok, jež tato slova inspirovala, zmizí zároveň s ní. Chu dosáhne svého hlavního cíle. Vrátit zpátky čas a uvrhnout svět do dnů jeho minulosti. Pouze člověk může rukopis odnést zpátky do bezpečí. Do světa smrtelníků, kam i patří. Tak co, učenče? Pojďme bojovat se zlem. Poslyš, rád bych ti pomohl, ale zítra ráno mám práci. Beznadějný. Je beznadějný, říkám ti, že je. Pomohu ti. Ať tvá pouť zde bude trvat jakkoliv dlouho. Ve světě nahoře to bude, jako by uběhla jen jedna jediná noc. Nuže, člověče, další výmluvy? Dobře. Udělám to. Uvidím tě ještě. Pošeptej modlitbu a budu s tebou vždycky, Nicholasi Ordne. Můžeš mi říkat Niku. No, prober se. Vážně myslíš, že se jí líbíš? Hleď si svýho. Je to bohyně milosti, miluje každýho, je to její dostávám práce. Dostávám rady o ženách od chlápka se čtyřmi prsty. Hm? Romantická láska válečníka oslabuje. Na to nemáme čas. Tak jdeme, dělej, učenče, letíme. Juhu! Zkus to sám, učenče! Děkuju pěkně. Jaký je to pocit létat jako bohové? Zažil jsem už klidnější let. První zastávka je Opičí království. Musím navštívit své podané. Zvládneš to, učenče? Klid, já se o sebe postarám, jen dávej pozor, primáte. Ty nikdy nespíš. Celých 500 let jsem koukal, jak roste tráva. Ha! Tak se mi nediv. Změň se. Tak, připraven na první lekci? Učení, jak těžké může být. Nepřítel, seknout. Za tebou. Prásk! A podnout. Dozadu, prásk! Otočit! Máš otázky? Jo. Jak se to drží? Jsi nemožný. Ale... To je mé království. Hora květin a ovoce. Díváme se na stejné místo? Spíš je to hora prachu a plevele. Dělej, učenče.
Jak se na tom přistává? Mí poddaní! Váš krásný opičí král se vrátil. Jinak kdo se rozhodl vrátit se a navštívit nás? Měli bychom mu nabídnout jídlo. Zapomněla jsem, už týdny jsem nejedla. Teď buďte všichni sticha! Kdo vám to udělal? Byl to Šu? Ne, Šu naši zemi nezničil. Kdo to byl? Princez matku. Ovládl naši jeskyni a ukradl nám naše děti. Mnoho našich bratrů je chtělo zachránit, ale žádný není dost silný, aby zlomil jeho kouzlo. Nezdovolíme. Proč ti to tak trvalo? Princ z matku? Nenapadl nás jeho otec v minulém tisíciletí? Jak se jeho syn odvažuje sem vkročit? Napadl nás s celým regimentem císařových vojáků. To nedává smysl, s císařem jsem uzavřel mír už dávno. Jen ty dokážeš překonat vodu a přivést naše děti. Tak se do toho dej a pošli démona do příští inkarnace. Dělej, učenče! Lidi potřebují nepromokavou srst. Měl bych se bát? Jo, já snad umřu smíchy. Sleduj. A uč se. Řekni svému vládci, že nastal čas, aby zaplatil za své zločiny. Jdeme. Nebylo to tak těžké, že ne, učenče? Dva tucty na jednoho. Dost malá šance pro ně. Kdo to chce vidět znova? Číslo, kterému říkám panika. Vyřídíš ten vzkaz zbabělému veliteli? Za tebou, učence! Tohle už nikdy nedělej. Co pak ses nepoučil? Nic mě neučil. Ukázal jsem ti to. Ukázat není to samé, co učit. Nevidíš, že si povídáme? No. Opičí král. Odvažuješ se přijít za tím, kdo přísahal, že tě zničí? Princi z matku, jsi otisk svého otce. Předpokládám, že tvá matka je taky ošklivá. Tak jak se má starý pán? Pořád je na dva kusy. Díky tobě. Než to samé udělám tobě, řekni, kdo najal císařské vojáky, aby bojovali s ničemou jako si ty? Opičáku! Zpátky. Útok! Opičáku!
Zvládneš to. Jeho otec zkoušel stejný levný triky. Vypadají dost efektivně. Změň se. Ne! Ne! Prosím, slitování! Ne! Opičáku naše rodiny mají dávné bordeny. To nařídil, aby císařští vojáci napadli mé království. Řekli mi, že jestli to prozradím, vyřízl mi jazyk! Jo! Dobře, dobře. Byl to Šu. Šu a 5 tradičních mistrů. Žádný jazyk ani nohy. Dobře, dobře. A přestaň! Řeknu ti, kde ty mistry najdeš. Jejich útočiště je v tajném sídle. Leží na dně západního moře. Ne, tak prosím! Nech mě jít, ne! Nech mě na pokoji! Prosím, ne! Moc si mi nepomohl. Nemáš žádné fyzické dovednosti? Před rokem jsem vyhrál turnaj. V čem? V raketbalu. V raketbalu. Zdávám to. Maminko! Proč jsi tak smutný? Babičko, asi nejsem dokonalý. Mám zaučit toho člověka. Ty? A učitel? Mám se vzdát svých ambicí? Zapomeň na vlastní ambice. Učitel myslí jen na to, co je nejlepší pro jeho studenty. Takže, když mu nemůžeš pomoct, najdi někoho, kdo ano. Musíme jít, učenče. Chci tě s někým seznámit. Dobře. Abychom porazili Šua, musíte trénovat ten nejlepší. Není to daleko, jen přes tyhle hory. Proč jdeme pěšky? Zdálo se, že zlítání je ti špatně. Je to největší učitel na celém světě. Naučí tě 72 proměn. Jak létat, skákat v oblacích, to nejlepší. Jmenuje se Patriarcha Sabody. Byl to můj učitel. Představíš mě svému učiteli? Chci vědět, jak dobrý skutečně je. Bývalo to tu hezčí. Žije tu ještě vůbec? Je to poustevník. Kam by asi tak šel? Šifu! Patriarcho Sabody, to jsem já, tvůj nejnadanější student. San Wukong, opičí král. Mocný hlas, zarostlá tvář. Opičáku, vážně si to ty? Ano. Přišel jsem vzdát hold velkému Šifuovi. Možná jdeme nevo. Ničemná opice. Neříkal jsem ti, že tu tvou arrogantní tvář už tu nechci vidět. Ty jsi byl nejnadanější žák, jakého jsem viděl. Přesto si plítval cenými znalostmi v honbě za sobeckou slávou. No tak počkej. Dost. Novinky se ti sem asi nedonesly. K čemu novinky? Já toužím jen povědění, jež se nemění. Ano, dobře, když jsem odešel, byl jsem trochu... kreten?
ale potom jsem vykonal řadu dobrých skutků. Byl jsem požehnán samotným Budhou. Lá, tvi, gláři! Běž domů, opičáku! V životě si nepomohl nikomu kromě sebe. Arrogantní sobče. Táhni! Tento popis by se hodil i na tebe, ve tvém mládí. Ctěný patriarcho. Začínám si myslet, že mě nezavoláš. A má oblíbená bohyně. Nesmrtelníku, opičák mluví pravdu. Vážně? Ano. Za své dobré činy byl vážně požehnán samotným Budhou. Opravdy? Odpust mi mou nedůvěřivost. V tomhle případě musíš uznat, že byla pochopitelná. Nuže, opičák ti přivedl člověka na trénink. A obávám se, že jsem trochu vyšel ze cviku v tomhle oboru. Ale jsi nejlepší. O, já... Co se stalo s tvým chrámem? No, já jsem měl špatnou náladu, nic víc. Tak člověče, co umíš dělat? Skákat přes hory? Velet mořím? Seslat bouři na své nepřátele? Já mám... mám slušný backhand. Hm? Tak do práce, učenče. Tvá výuka začíná. Bude těžká, velmi těžká. Cesta k osvícení je dlouhá a obtížná. Naše životy v tomhle světě jsou cesta, kterou objevujeme skutečnou duši. Neznám tvou cestu, stejně jako ty neznáš tu mou. Na konci se všichni staneme vlastními učiteli. Je úkolem naší duše na zemi najít vlastní cestu k vlastní pravdě. Abychom to dokázali, hledíme hluboko dovnitř sebe a hledáme kořen naší bolesti. Teprve pak se můžeme postupně zbavit příčiny svého utrpení. Svět, který myslíš, že znáš, je pouhá iluze. Zrcadlový obraz skutečného světa, jež existuje jen uvnitř. Už toho mám dost. Blbče. Chápeš, že nejsem Bruce Lee? Ano, je to nemožné, já vím. Jako všechny úžasné věci. No, tahle překrásně voní. Nepotkal jsem ženu, jež byla skutečný anděl. Povím ti tajemství. Žádná žena není anděl neustále. Tvé konání nezná hranice. Pokud následuješ své srdce. Thank you.
raketbal? Mám slušný backhand. Niku, neboj se otevřít své srdce a vzpomínat na svou minulost. Niku? Niku! Poslouchám tě. Můžeš na chvíli přestat myslet na ty mrtvé Číňany? Lindo, je mi líto, ale mám vážně moc práce. Jako vždycky. Hele, dej mi pokoj, mám hrozně těsný termín a musím... Asi bys měl vědět, že jsem se zamilovala do jiného muže. Cože? Dokud? Co pak na tom záleží? Přišel bys na to sám, kdyby si mě všímal. Počkej. Niku, je mi to líto, musím. Ano. Tvé srdce bylo zlomeno. Ale zlomená srdce se mohou uzdravit a ztracené duše zachránit. Nevzdávej to, Niku, protože teď ve své skrýši Shu a pět démonů mají na dosah zničení posvátné knihy. Jenom ty můžeš zmařit jejich plány a zachránit lidský svět před zničením. Děkuji, že jsi mi udělil audienci. Nemohl princ z matku poslat významnějšího posla než svou čtvrtou ženu. Ha. Takhle nám děkuje za to, že dostal opičí království. Pane, můj manžel už opičímu království nevládne. Co pak ho svrhli? Ten idiot! Řekli jsme mu to. Krutý útlak je jediný způsob, jak vést národ. Ne. San Wukong, sám opičí král, přišel z nebe a osvobodil své děti. Ale to není možné. Uvěznili jsme ho pod horou pěti živlů. Říkám vám. Říkám vám, že cestuje s člověkem ze světa nahoře. Společně mají namířeno k vám. To je tedy velice nemilé. Chceš nám říct ještě něco jiného? Ne. Jen jsem vás přišla varovat. Ta zavšivená zrůda plete se do toho teď, když jsme tak blízko. Jak dlouho ještě? 500letá kletba už potřebuje jen 5 dní, aby zničila knihu na věky. Už teď vidíme výsledky své práce ve světě nahoře. Zemětřesení zničilo Hunan. Začalo to. Čas se vrací dozadu. A žádný člověk nás nezastaví. Nehodlám vůbec nic riskovat. Je jen jeden způsob, jak zaručit, že kniha se nikdy nedostane na svět nahoře. Ten člověk musí být zničen. Je to nuda. Jak to, že když jsem s tebou, cítím se silnější a moudřejší? Vážně tak působíš na všechny. Já se musím zamilovat do bohyně. Thank you.
Vaning. To bylo úžasné. Viděl jsi to? Ty jsi byl úžasný. Ne. Ty. Učenče, bohyně! On letěl. Letěl jsem. Pár vteřin nad zemí a ty myslíš, že porazí armádu? Je na čase, aby už odešel. Prosím tě. Zkus je ještě přemluvit. Cítíš se připravený pokračovat v pouti? Už jsem připravený na všechno. Pak musíš jít. O, skvělé! Už nemám důvod mít tu pořádek. A znova jsem se v tobě zklamal. Šifu. Ukázal jsi mi, co je to být učitel. Patriarcho Sabody, dáš nám požehnání? K čemu je požehnání, ty hlupáku? Ty potřebuješ mít zbraň. Zapomněl jsi, že ano. Ty jsi ale bojovník. Šifu, vybereš mu vhodnou zbraň? No dobrá. Na. Toto je mocná válečná zbraň. Dobře doplní tvé schopnosti. Štětec? Učencův štětec. Co s ním mám dělat? Polektat je pod nosem? Zvětši se! Toto je bojovník, jehož příchod Buddha předpověděl. Letíme. Ještě nevíš, jaké síly se proti tobě spřáhly. Jsou ze dna oceánu. I z císařova paláce v oblacích. Zakryjte si nohy. Cnostná žena zakrývá své vnady, aby jen manžel se z nich těšil. Kdo ta slova napsal? To vy, pane Konfucie. Správně, tak ať už na to nikdo nezapomíná. Pane Konfucie, volal jste mne? O, bohyně, pojď se mnou. Máte štěstí, že vás nedám zatknout za sledování necudnosti. Konfucius říká, kdo zneužívá svobodu, ten musí, přečtěte si to. To je nové přísloví, pane premiére. Myslím, že jsem ho ještě neslyšela. V životě jsem řekl už tolik věcí. Kdo si to má pamatovat? Bohyně, pojďte se mnou. Slyšel jsem, že opičák je volný. Jaké má plány? Opičák chce sebrat cestu na západ. Šuovi a jeho pěti mistrům. Spolu s tím člověkem. Nicholas Orton. Co o něm víte? Odkdy mi kladete otázky? Já mluvím za samotného císaře. Vládce všech bohů a nesmrtelných.
Nicholas Orton překonal všechny pasti. Má naprosté právo se trvat v našem světě. Jestli se ho pokusíte odstranit, budu si stěžovat císaři. Řekl jsem snad, že ho chci odstranit. Jen vás žádám, abyste konflikt kvůli té hloupé knize brzy vyřešili. Je to snad nerozumné? Odpustíte mi ten výbuch, pane premiére. Konfucius říká, musíte se snažit, bohyně, o dosažení vnitřního klidu. Nesnáším, když ztratím vyrovnanost před tím žvanilem. Paní, nerada to říkám, ale pan Konfucius má pravdu. Jak o tom člověku mluvíte, ten výraz ve vašich očích. Bojím se, že se v tom osobně angažujete. Já nevím, o čem to mluvíte. Neberte na lehkou váhu podmínky naší služby. Vzpomínáte, když se sestra Shao zamilovala do člověka, kterého chránila? Jak se jmenoval? Plešatý, malý a Gandhi. Měl brýle. Ano, děkuji. Když ztratila lásku k práci, ztratila i svou moc. Čenče, raději buď opatrný. Příliš se staráš. Přiveďte démony, jsem připravený. Zpomal! Ne, ty zrychlí, učiteli. Blížíme se k vesnici Tuoluo. Zdejší lidi jsem zachránil před démonem. A ne, opičáku. Co se stalo? Ubudy. Stará Liang! Stará Liang! Liang! Co se tady stalo? Co se staráš? Vy bozi, jen lítáte po nebi. Neznáte utrpení, neznáte bolest. Nevíte, jaké to je ztratit milovaného muže. Přišli v noci, plivali z nebe samý oheň. Můj manžel se snažil bránit, ale... Liang, mrzí mě to. Zjistíme, kdo je za to zodpovědný. A nakopeme mu zadek. Není větší blázen než ten nebojácný. Ty si myslíš, že zvládneš cokoliv, když si políbil bohyni? Ty se naučíš hledět si svých věcí. Co pak žádlí? Žádlím, na mě se krásné bohyně přece vrhají neustále. Jenže já odmítám jej lásku. Jsi na to pyšný? Bojovník se má soustředit na vyšší myšlenky. Co je výš než láska? Milenci myslí jenom od pasu dolů. To možná platí pro opice. Za tebou! Nemysli si, že ti to... Výborně! Opičáku! Nic lepšího neumíš!
čas na čerstvý vzduch! Pravidlo jedna. Když bojuješ s démony, já jdu první, rozumíš? Dobře. Mistři asi vědí, že se blížíme. Ta past byla pro tebe. Proč se země tak chvěje? Tohle je důvod. Volní, konečně. Hej, jsem hladový. Myslíš, že nám někde dají najíst dřív, než se umyjeme? Nemůžou čekat, že si pamatuju dobré mravy. Vepři! Mnichu Sande! Bratře opičáku! Vepř a bratr Sand z cesty na západ. Pořád myslíš na jídlo? Moudrý opičáku, nesměj se mi. Už 500 let jsem na velmi přísné dietě. Vždy jsem věřil, že jestli nás někdo zachrání, budeš to ty. Jo, halo, můžeme se najíst, prosím? A ten člověk zaplatí účet. 500 let a nezměnil se. Když jste zabili ty hadí démony, zrušila se kletba hory, ve které nás mistři uvěznili. Tak, a kdo je ten člověk? A má rád plody churmy? Je to můj student. Chudáček, chudáček. Díky, máte být moji kamarádi. Ano, a proto ti říkáme pravdu. Co o tom vlastně víš? Nedosáhl jsi budhosti? Mohl jsem, kdybych dokázal ovládnout svůj apet. Bozi, bozi, uklidněte se. Na to není čas. On má pravdu. Když už jste tady, přidejte se. Vede nás Kuan Yin. Kuan Yin? Strávíme s ní alespoň chvilku? Promiňte to, všichni tady milují Kuan Yin. Máme zachránit cestu na západ před mistry. Učenec se zhora konečně přišel. Kde je? Díváš se na něj. Bude potřebovat naši pomoc. Nevypadá jako učenec. Nic víc nemáme. Když všichni znova spojíme své síly, naše poslání uspěje. Ano. Přísahám svou oddanost. O, ano, ano. Já taky. A můžeme jít pěšky? To nám zlepší chuť k jídlu. Když jste uvězněni, nejvíc vám chybí prosté věci. Úsvit. Vánek. Snídaně. Horká vejce. A křupová slanina. Promiň. Chybělo mi to. A občas jsem si přál, aby mě zabili. Je vůbec možné, abyste zemřeli? Ano. Když dlouho bojujeme, i my se unavíme. Pak naše životní síla, naše či, může být navráceno kosmu. Ovšem je dost těžké sebrat či bohům, jako jsme my. No a především jemu. Věř nebo ne, jeho či je větší než jeho hlava. To byl vtip, Sandy. Představ si, vtipálka, jako jsem já, uvězněného po staletí s někým, kdo nemá smysl pro humor. Jdu si najít něco k snídani. Není tak vtipný. Bratr Vepř má pravdu. Jsem velký bojovník. Dokonce jsem dosáhl budhovství. A přesto se neumím smát. Ty jsi vtipný? Všichni jsme někdy vtipní. Když ses na mě podíval a řekl, bude potřebovat pomoc, bylo to vtipné. Ale myslel jsem to vážně. Budeme na tom pracovat. Takže ty budeš můj učitel. Naučíš mě, jak se smát.
Velký šifu. Děkuji. Děkuji ti za tvou důvěru ve mně. Šifu. To už je ráno. Kde je Webs? Snídaně je nejdůležitější jídlo dne. To je vtipné. Brzy budeme u západního moře. Tam leží Gin Point, postavený na útesu pro ochranu před útočníky. Poslední zastávka, než dojdeme k Šuově skrýši. Je to útočiště slavných. A je známé krásou svých žen. O, Buddha nás chrání. Co se tady stalo? Možná jsme přišli mimo sezónu. Cítím tady moc zla. Šu a mistři převzali celé město. Tohle musí skončit. Hned! Bratře opičáku, tvůj kej už není mocný jako dřív. Ne? Sleduj. Prosím, pomůžete nám. Šu a mistři sebrali všechny mladé lidi. Nemůžeme se nijak bránit. Obyvatele Jinpingu, já jsem učenec ze zhora. Nemám sice moc vás zachránit, ale doprovázejí mě tři nejmocnější a nejvznešenější bozy na světě. Nevzdávejte se naděje. Nespočineme, dokud tenhle zločin nepotrestáme. Dobrá řeč, učeči. Vzpomněl jsem si na učitele ze střední školy. No ne. No ne. Děláte si legraci. Teď začíná skutečné dobrodružství. Musíme se společně vrhnout do vln. Učenče, chceš skočit první? Zbláznil ses? Učenec má pravdu. Jsme kamarádi, musíme skočit společně. Nemůžeme radši letět? Proč? Když můžeme skočit? Snad se nebojíš? Ne, ne. No dovol. Dobře. Za Buddhu a za vlast! Za Buddhu a za vlast! A... Tak jo. To je ale šranda! Máme společnost. Už jsem si myslel, že jim to Oh!
Drž se! A je to. Díky. Šifu. Oh, dobrá bitva je krásná věc. Uhu! Dobře, učenče, ale nespichni. Můj bože. Nejen jeden bůh, učenče. Všichni bohové světa. Shu a jeho mistři využívají moci těchto relikví ve zlém. Podívejte se. Cesta na západ od Wucheng En. Vážně je tady. Vem si ji. Je to tvůj objev. Pro tvůj svět. Tomu nevěřím. Zničil jsem svůj jediný výtisk cesty na západ v záchvatu steku. Teď má pro mě zase cenu. Podívej se dovnitř. To je autor Wu. On ještě žije. Jistě si přál, aby byl mrtvý. Ustupte! V pořádku, mistře Wu. Opičáku, opravdu jsi to ty? Nebo je má mysl konečně zbavena rozumu? Ne, mistře. Vaše utrpení je u konce. Zajali mě. Žádný spisovatel netuší, jaké utrpení jsem snášel po tolik staletí. My se pomstíme, mistře. Opičáku. Co se tady děje? Hledáte můj rukopis? Zjistíte, že mám v rukávu ještě pár triků. Ta kniha je pouhá návnada. Rukopis jsem schoval. Tady. Opičáku, pomůžeš mi? Ovšem. Chcete říct, že cestě na západ nehrozí, že zmizí? Všechno bude jasné za malou chvíli. Vrace, opičáku! Opičáku! Vy jim pomáháte? Ale proč? Nestyď se přece, příteli. Skromnost v hájení tradic není žádná přednost. Víc jsem udělat nemohl, můj pane, abych odčinil své hříchy. Moje oblíbená, nejužitečnější relikvie. Džbán, v němž se skrývá noční můra každé dobré duše. A ty jsi ho k ní dostal. Puste mě ven! Puste Děkuji, mě ven! Velcí autor. O čem to mluvíte? To vy jste velký autor? Ne. Během svého života jsem nenapsal nic, co by přetrvalo. Kvůli svému nesprávnému myšlení. Vymyli mu mozek. Autorevu, lidé si vaši knihu pamatují. Ne, tak to není, nemůže být. Pane, zastavil jsem ty zloděje. Teď je propustíte, jak jste se líbili. Odkdy platí sliby dané starým zločincům? Velký opičák už jednou z vězení uprchl. Tentokrát mu rozhodně vezmeme jeho či. Bude to trvat 3, možná tak 4 000 let. Ale alespoň bude celou dobu strašně trpět. Opičáku, musíš mi věřit. Nechtěl jsem ti ublížit. Zřejmě musíme obnovit tvou převýchovu. Pokud jde o ty dva, odveďte je a znovu uvězněte. A tentokrát najděte větší horu. A tenhle člověk, no, bojoval si překvapivě schopně. Takže mě propustíte? Ne, znamená to, že posílíme vlastní moc, když tě sníme. To není vtipné? Ne.
ale velmi chutné. Vyřiďte kuchařům stáhnout z kůže a usmažit na másle. Chci ho křupavého. Opičáku, využij svou mysl a překonej strach. Najdeš způsob, jak uprchnout. Opičáku, najdi svou vnitřní sílu. Věř sám sobě, mrzí mě to. 500 let konečně dospěje ke svému konci. Za pouhé 2 dny. Opičák najde cestu ven, až ji najde, zaplatíte. To se ještě uvidí. Pusťte mě ven! Jemné masíčko, to zní lahodně. Ano, co přidat trochu česneku. Dobrý nápad. Radši utečeme. Rychle pryč, pojďme. Nebraň se. Maso by bylo tuhé. Co to je? Tak drž! Já věděl, že nás opičák zachrání. Ale kde je? O to se postaráme potom. Šéfe! Šéfe! Nevidíš, že má moc práce? Tamhle! A co teď? Tudy, tudy. Dobře. Nemůžeš pryč si před krbu. Na tohle ani nepomysli. Špatný nápad. Tamhle jsou. To je opičák. Konec první části. V českém znění Pavel Vondra, Lukáš Lavica, Zbyšek Pantůček, Vladislav Beneš, Bohuslav Kalva, Bedřich Šetena, Jolana Smičková, Marek Libert, Ludvík Král, Rudolf Kubík, Radek Hope, Libor Terš, Petr Oliva, Nikola Votočková, Helena Brabcová, Klára Vodénková, Josef Horák, Jiří Vojta, Jan Rimbala a další. Produkce Lucie Haviárová, překlad Barbora Knobová, zvuk Petr Kořínek, dialogy a režie Michal Pavlík. Pro Advantage Film vyrobilo BZ Studio v roce 2009. Advantage Film uvádí Opičí král.
bratr Opičák je pořád labený v tom čbánu. A kde je? Já nevím. Zůstaňte, kde jste. Je tamhle ve vodě. Tam. Ty člověče, co to skrýváš za zády? Zopakuj mi to. Co je to? Není moje představa vítězné pouti. On je naštvaný? Zřejmě ano. Rychle, utíkejte! Někdo mi dluží omluvu! Jsme tak blízko! Zmiz, slyšíš? Tak zmiz! Co se to děje? Omlouváme se za dveře. Šu, tohle je tvá noční můra. Tady je rukopis. Ubohu, je skoro pryč. Proč dovolíte, aby tohle dělal vaší knize? Šu, dej nám knihu i panavu. Co tomu říkáte, chlapci, uděláme to? Ne! Doufal jsem, že to řeknete. Dost! Přestaňte už! Trvalo ti, než jsi dorazil, ničemný byrokrate. Kdo je tohle? Posel nefritového císaře, který vládne všem bohům a nesmrtelným. Z příkazu nefritového císaře všechny boje musí okamžitě ustat. Mistři nás žalují u císařského soudu, aby ti zabránili odnést rukopis do tvého světa. To je skvělý, prostě skvělý. Jsme pár vteřin od vítězství a zastaví nás právní machinace. Niku, prosím. Váš svět není lepší. Obávám se, že nesmrtelnost není zárukou charakteru. Nemůžou ten spor vyhrát. Můj svět přece čeká pád do temnoty. Copak je to všem tady jedno? Kromě bohyň mého řádu nesmí žádný duch cestovat do světa nahoře bez dovolení nefritového císaře. Většina bytostí neviděla tvůj svět již tisíciletí, takže ani nechápou dopad. Ale proč by nesmrtelní chtěli zničit cestu na západ? No, ty jsi chtěl. Na tom nezáleží. Pochop to. Někteří bohové nesmýšlejí dobře o Opičákovi. Prý jsem arrogantní. Chápeš to? Jsme ráji. Náš císař věří, že pan Wu má mít poslední slovo v osudu svého rukopisu. Ale vymyli mu mozek. V srdci jistě nechce zničit vlastní knihu. Kdybych se k němu nějak dostal, možná bych ho dokázal přesvědčit. Můžeš ho proměnit svým kouzlem. Ale tím bych přece sloužila podvodu. Pravidla mají být porušována. Ne, ne. Já nemohu udělat výjimku. Ne, to nejde. Co jí žere? Myslím, že má pravdu. Bohyně. Kuan Ying. Proč se na mě nepodíváš? Niku, to, co se mezi námi stalo, když jsi trénoval, dovolila jsem to. Ale bylo to špatné. Musíš to pochopit. Já to chápu. Já chápu, že to, co cítím, je nemožné.
ale nemůžu si pomoct. Musí to skončit. Se záchranou knihy je taky konec. Nemůžu tě vzít za panem Wu. Bylo by to porušení nebeského práva. Kdo má vymitý mozek? To je tvá představa práva. Cesta na západ byla první čínská kniha, kterou jsem četl. Předtím jsem byl jako většina Američanů. Čína pro mě neznamenala víc než Charlie Chen a Fu Manchu. Ale když jsem začal číst o opičákovi, který porušoval pravidla a šel lidem na nervy, ale dělal to s vyšším cílem, se smyslem pro čest, měl jsem pocit, že svůj život můžu změnit. A to bych mu chtěl říct. Vrátíme se po večeři. Ano, pane, připravím pro všechny čaj. Proč tady musím zůstat? Nemůžeme ho zamknout. Slibuji, že tu svou ničemnou tvář venku neukážu. To tedy rozhodně ne. Tady je i vzduch plný hříšných pokušení. A tak pojď ty. Jsi připravený? Připravený. Zpomal, to je bezva. Umím lítat, a... Drž se dál od psích hovínek. Koukej být sticha a ani se nehni. Bude mi stačit jen tady stát. Já nejsem skutečná moucha. Neboj se, kamaráde. Já vím, jaké to je bát se o život. Pane Wu, musíte mě vyslechnout. Já jsem člověk se zhora. Náš svět bude trpět, když knihu zničí. Takže má kniha je známa? Miluje jí celý svět. Mistři vám vymili mozek, prosím, nenechte je zničit jí. Já nevím, čemu věřit. Podívejte se na mě. Pane Wu, vaši knihu miluje celý můj svět. Dostal jste největší dar známý lidstvu. Dar umění. Prosím, nezahazujte ho. S kým si to povídáš? S jakým, pane? Sám se sebou. Říkal jsem ti, abys byl sticha. A zavři to okno, lítaj tady mouchy. Nesmí vás vidět, bohyně. To je mi jedno. Prosím, pane, dovolte mi. Počkej. Moc rád jim trhám křídílka. Pomoc! Ty jsi ten člověk, co přišel s opičákem. Pusť ho. Co se tu děje? Neslyšel jsi mě, nech ho jít. Vážně? A kdo mě přinutí? Nebude tě to bolet.
Co je, slečinko? Kouzlo nefunguje. Víš, co to znamená? Co? Ovlivňování svědků. Až se to rozkřikne bohyně, nepomůže ti nikdo na světě, nikdo! S Bohem! O, dozví se to i vládkyně toho tvého řádu! Ano, i samotný nefritový císař! Pokud jde o tebe, nevděčný, proradný pse, jen počkej, až se vrátí tvůj pán. Celý řád posvátných duchů byl znesvěcen vaším jednáním. Bohyně, odpusť. Netušil jsem, jak moc riskuješ. Kvan Jing se teď okamžitě vrátí do kláštera. Uvidíte, až u soudu. Paní Bílý hade. Náš plán mohl vyjít. Ale nevyšel, moudrý opičáku. Musíme jít. Niku, ráda jsem to udělala. Udělala bych to znova. Když proti nám zítra bude svědčit, může tím všechno zničit. Nesmíme nic ponechat náhodě. Ten člověk. Zkusíme o něm něco zjistit. Odvedli nás ke dvoru nefritového císaře. Všichni bohové a bohyně se přišli podívat na náš soud. Jsem rád, že to někdo konečně řekl. Cesta na západ je pouhá propaganda. Slyšela jsem, že opičák není tak chrabrý. Prý sám Buddha bojoval s těmi démony. A ten vepř? Čím méně slov, tím lépe. Když se Shu a mistři posadili, mohl jsem jen doufat, že jsem pana Wu přesvědčil, aby nám věřil. Ale netušil jsem, že Shu má ještě jeden trik v Konfuciově rukávu. Tady toho moc kýdlu nenajdeš, bohužel. Zahájím dietu hned, jak soud skončí. Konfucius říká, prázdný žaludek bolí víc než 1000 ran. O, tohle jsem nikdy neslyšel. O, rčení mě napadají z ničeho nic. Zkusil jsem všechno, ale hlad mě vždycky nakonec přemůže. O, zkusil jsi tohleto. Zázračný nasycující elixír. Nejúčinnější dietní lék. Sám ho užívám, když přiberu pár kilo. To je nejhláhodnější věc, jakou jsem okusil. Do toho vypij to všechno. Nestyď se. Navíc, tu máš. Když budeš chtít víc, třikrát poklepej a já ti rád poskytnu další. Nože, teď musím do soudní síně. Premiérová práce nikdy nekončí. Děkuji, pane Konfucie. Buddha, bohyně, bozi, nesmrtelní a občané. Všichni se pokloňte před ochráncem posvátných nebes, soudcem všech živých i mrtvých, svatým světlem ráje, zdrojem božské moudrosti, jeho výsostí, nefritovým císařem.
Děkuji, pane premiére. Povstaňte! Dnes projednáváme případ Čučungšinga a pěti tradičních mistrů versus učenec se zhora. Týká se osudu tohoto rukopisu s názvem Cesta na západ. Oho. Je ti dobře? Ano, snad. Asi jsem něco snědl. Ano, jo, omluvte mě. Volal jsi? Tady jste. Poslyšte, já jsem hladový. Ať s ním cokoliv nelepší se to. Možná ti tohle pomůže. Ano, děkuju. Za celý život jsem nebyl takhle hladový. Počkej. Jsi zajisté obeznámen s mými klasickými díly nadčasové moudrosti. Poslyšte, já. Je v nich úžasné rčení. Ve svazku 12, nebo je to svazek 40? Všechny si je přečtu. Říká. Ty pomůžeš mně a já pomůžu tobě. Nože, já chci jisté informace o tom člověku. Ale proč, vaše výsosti? Proč chceme zničit tuto obscénní knihu? Protože opičák uráží tradiční čínské hodnoty. Jeho příběh podporuje lidi, aby se protivili autoritě. Aby se považovali za individuality. No, je mi jedno, jestli umřu hlady, nikdy nezradím své přátelé. Ale nebude to moc příjemná smrt. Víte, všichni říkají, že četli vaše knihy, ale přitom je nikdo nečte. Já hladovím. Tvé tělo už začíná požírat samo sebe. Vážně musíš mít velký hlad, vepři. Co? Co chcete vědět? Mistr Šu říká, že cesta na západ musí být zničena, protože duch opičáka podporuje svobodu a individualitu. Jsou tyto vlastnosti protičínské? Jistě, že ne. Přece, co řekl samotný Buddha? Až když má každý jedinec odvahu jít svou vlastní cestou, tehdy se svět stane osvíceným. Tady máš odměnu, vepři. Takže ten člověk zničil svůj jediný výtisk. Tahle informace bude velmi užitečná. Již dlouho vyvolává rozpory v naší nebeské společnosti. Dnes jsme opět viděli, že mnozí myslitelé se ptají, zda má být tato kniha zachována. Konfucius, ve všem pomáhá Šuovi a mistrům. A jejich tvrzení nemůže brát na lehkou váhu. Jako premiér musí být nestranný. Ani on by se neodvážil rozeznit nefritového císaře. Je to jen tušení. Nakonec, ovšem, věřím, že pouze sám autor Wu může rozhodnout o osudu svého románu. Cesta na západ. Pane premiére, prosím, odpusťte nám tu neobvyklou žádost, ale smíme přistoupit k trůnu
se strachem a poníženě. Vyslyšíme vás. Velectěný císaři, mistři chtějí povolat jednoho svědka. Jak můžeme vědět, co si lidé o této knize myslí, když se jich na to nezeptáme? Mistři chtějí předvolat ke slyšení učence se zhora. To se mi nelíbí. Neboj se, já chci svědčit. Řekněte soudu, jaký je váš názor na cestu na západ? Naučila mě, jak žít. Je to skvělá kniha. Tak proč jste zničil svůj jediný výtisk? To je lež. Popíráte obvinění? Ano či ne, učenče? Důvěryhodnost lidstva závisí na vaší odpovědi. Roztrhal jsem svůj výtisk, ale ne proto, že bych v ní nevěřil. Nenáviděl jste tu knihu? Ne. Viděl jste v ní knihu zla, ne. Jež vám zničila život? Vysvětlím vám. Myslím, to. Že vaše vzpomínky to vysvětlí velmi dobře. Miku, co to děláš? Co si asi myslíš, že dělám? Já tě přece poslouchám. Tvoje kniha, tohle po tobě nechci. A co tady chceš? Já už nechci nic. Jsi jaký jsi a já to nikdy nezměním. Mýlíš se, vidíš? Já se změním, podívej se. Cesta na západ, ta pitomost, co mi zničila celý můj život. Kéž bych tuhle knihu nikdy neviděl. Kéž by neexistovala. A to je všechno. Nechápete to. Zlobil jsem se kvůli něčemu jinému, co se netýkalo cesty na západ. To je všechno. Učenec je čestný muž. Jedna událost z minulosti nic nedokazuje. Vy už jste podala svědectví bohyně. Posaďte to, se! To, že bojoval s pochybnostmi. Bohyně, vy narušujete nebeský řád. Dává větší váhu jeho dnešní víře. Umlčte tu rouhačku! Nechte jí mluvit. Pouze ten, jehož víra byla zkoušena, může dojít skutečného osvícení. Řekla jsem tím vše. Váš výbuch vrhá pochybnosti na vaši schopnost sloužit v posvátném řádu bohyně. Čemu jste víc odaná? Věčné pravdě? Nebo pouze vlastním citům? Cesta na západ je prokletí lidstva. I když se vždy budu stydět za to, že jsem ji napsal, udělám všechno, co můžu, abych odčinil svůj zločin. Císaři! Šuh mu vymýval mozek celých 5 století! Ještě jedno vyrušení a všichni budete vyloučeni! Pane Wu! Byl jste zadržen proti své vůli. Já jsem žil mezi mistry, vaše výsosti. Dobrovolně. Prosím, pane Wu, řekněte pravdu. Vyhodí nás ze soudní síně. Nemáme co ztratit. Pane Wu! Nenechte je zničit vaši knihu! Nenechte! Nedělejte to! Nedělejte! Vaše výsosti, prosím! To nemůžete myslet vážně! Řekněte pravdu! Nedělejte to, pane! Pane Konfucie! Už od nich nechci slyšet jediné slovo! Odveďte je ze soudní síně! Vaše výsosti! Ne, to ne! Nedělejte to! Prosím! Nedělejte to, mohl bych taky svědčit. Co? Ne. Ne, nechte ho tu! Jeden obžalovaný musí zůstat a vyslechnout verdikt. Hm.
Neměl si učenci dovolit, aby svědčil. A ty se směl postavit a začít vyprávět vtipy. Celá soudní síň by hned usnula. Děláš si ze mě legraci? Ano, dělám si legraci. Chci vědět, jak se mistři dozvěděli o učencově minulosti. To bych chtěl vědět. To bych taky rád věděl, chlupáči. Sestro, mluví se o tvém snížení na pouhou nesmrtelnou. To je mi jedno. Cože? Jaký má vlastně smysl být bohyní? Trávím věčnost pomáháním ostatním. Ale když jednou cítím něco sama za sebe, všichni se obrátí proti mně. Nicholas Orton sem přišel, aby nám pomohl. Aby pomohl mně. Radši budu mluvit pravdu, ať mě to stojí cokoliv. Bohyně, přestaň. Nemůžu si pomoct, sestro. Já miluju ho. Vyřkla si slova, jež nesmí být vyslovena. A tak nebe vyhovuje přání autora knihy. Cesta na západ bude navrácena tradičním mistrům, kteří smějí dokončit své úsilí a zničit ji. Člověk, učenec ze zhora, se okamžitě vrátí do svého světa. Vzdejte čest! Zastavte ho! Držte se, panebu! Nechte je utéct! Zachráním vás, ať chcete nebo ne. Jdeme! Niku! Niku, co se stalo? Vezmu ho do svého světa. Pomůžete mi? My proti celému světu? To se mi líbí! Pomusím a zahodíš, o co jsi usilovala. Celá staletí učím ostatní, aby následovali své srdce. Teď je na čase, abych se řídila vlastní radou. Počkat, nemám do toho taky co mluvit. Ne. Jdeme. Točit na bohyni? Steď se! Velký náklad, všichni z cesty. Děkuji, sestro, ale proč? Po staletí mám jistou tajnou lásku. Výborně, paní Bílý hade. Žádej o cokoliv a kdykoliv, moudrý opičáku. Děkuji, sestro, teď musíš jít. Běž, běž! Ta brána je nezničitelná. Co podnikneme? Konfucius říká. Muž, který si postaví mocné dveře, obvykle šetřil penězi na zbytku domu. A jestli to neřekl, měl to říct. Se hroutí!
zeď jsem nechal přestavět před 2000 lety. Už jsi zvyklý, ne? Zapud ho a zavlás! Pravda, opičákovi rány zničili zdi nebe, ale alespoň brána stále stojí. V budoucnu by bylo moudré stavět brány, jež nejsou tak nezničitelné. Premiére Konfucie, shromáždíte 100 000 císařských vojáků a chytíte ty vzbouřence. Při vší úctě, vaše výsosti, já myslím, že to můžeme vyřešit mnohem jednodušeji. Ano? Žádám pouze o 2 bojovníky. Krále Deštníka a s dovolením vaší výsosti bych rád propustil boha Erlanga. Jehož síla vyvolává hrůzu a který jako jediný kdysi porazil drzého opičáka. A jste si jistý, že je tentokrát zvládnete? Já nechci. Panevu, prosím, vyslechněte mě. Když půjdete do mého světa, tak... Nevěřím už ničemu, co tvrdíš. Popíráš, že jsi proklel mou knihu. Mýlil jsem se. Chcete mi jen vymývat mozek. Odmítám se zúčastnit vašich plánů. Nechte mě odpočívat ve stínu, kde budu sedět, dokud vás všechny nechytí. Opičáku, můžeš mu pomoct? Kvaning. Co jsem to udělal? Já nechci. Bohyně! Já vím, že jsem ti zničil život a nemůžu tady dole nic napravit. Ve svém světě se mohu pokusit. Co tím chceš říct? Myslel jsem, že až to všechno skončí, když přežijeme, mohla bys jít se mnou do mého světa. Niku, to já nevím, já... Není to možné. Už nevím, co je možné a co ne. Ale vím, že... Hned toho nechte. Řekla, že mě miluje. Ty to nechápeš, že ne? Když se bohyně zamiluje, ztratí svou moc. Dohlédnu na to, aby nezničila sama sebe. Jaký můžu... Co? Zlomit srdce? Skončí to. Ať to rozhodne sama. Myslíš, že bude šťastnější, když se stane tvou milenkou?
Doufal jsem, že se stane mojí ženou. Nic není sobečtější než romantická láska. Jsem tvůj učitel, tak jednou v životě poslechni. Přijde chvíle, kdy student přestane poslouchat učitele. Pořád čekám, kdy začneš. Bolí to? Máš málo úcty k svému učiteli. Opičáku. Opičáku, odpust mi. Opičáku. Když jsem byl uvězněn, nejvíc mi chyběl východ slunce. Východ slunce je krásný, ano. Ale hvězdy... To ano. Hvězdy. Ovšem. A tohle. A to je vůně svobody. Když jsem měl úklidovou službu, mistři řekli, je čas uklidit květináče. Pak mě hodili do latríny. Oh, byl to pro ně zdroj velké zábavy. Nepřijde mi to zábavné. Máš pravdu, nebylo. Nebylo. Poslyšte, Vu, všechno, čeho se dotknu, se pokazí, ale o to nejde. Snažíme se zachránit lidstvo. Tak půjdete se mnou, nebo ne? Asi byste měl jít. Dobrá, jdeme. Nic víc? Nikdo mě neposlouchá, to protože jsem... člověk? Co se to děje? Už jsou tady. To je Erlang. Musíme si pospíšit! Odveď ho odsud! Opatrně! Odveď, Huva! Tady jsem bezpečí. Děkuji. Moje moc! Nemůžu bojovat bez své
Budhou, dělal jsem pro toho člověka všechno a on mě přesto neposlouchá. Víc klidu, potřebuju víc klidu. Čekal jsem staletí na další střet s tebou! Já ti ještě ukážu! Teď se postará o krále Deštníka, musíme i hned pryč! Musíme jít! Musíme jít! Teď uvidíš, svatý muži! Musíme ho zachránit! Na vrcholu těch schodů je svět lidí! Už tam budeme! Vepři! Vepři! Ne! Přísahám, že tě zabiju! Zanech marných výhrušek! Jenom já ho vyléčím, pokud to nezvládne bohyně sama. Konfucius říká! Ukaž mi svět nahoře. Můžeme zastavit to krvácení. Já to nevím. Tak bezmocná jsem ještě nebyla. Nemyslím si, že zvládnu jít. Tak co bych tady měl vidět? Jak ho dostaneme do města? Já mám nápad. Je to tolik jídla. Ano, stačí na nasycení téměř celé Číny. Všechno vypadá tak klidně. To je jen klid před bouří. Vůova kniha slábne a katastrofy se znásobí. Po staletí se děti Asie učí příběhy, které jste napsal. Pak se snaží být chrabré a ctnostné jako opičák. Jako dospělí studují vaše slova, aby věděli, jak jít za svým srdcem a postavit se bezpráví. Udržují vaše postavy při životě starým způsobem. Zároveň i novým. Vaše kniha byla přeložena do mnoha jazyků, aby ji svět poznal. Vládci Číny byli inspirováni vašimi slovy. Ale možná nejdůležitější jsou obyčejní lidé, kteří opičáka obdivují po generaci. Vaše kniha je inspiruje, aby snili o věcech nových a lepších. Aby věřili, že i oni mohou změnit svět. Svět, o němž se mi nesnilo. Přesto jsem jeho součástí. Ano, to jistě. Co se děje? Zase to začíná. Čas se vrací nazpát. Držte se! Nestalo, pane Wu? Držím ho. Dobře. Tudy. Půjdeme na nádraží. Dobře. Rychle. Tady. Sedněte si.
Opatrně. A je to. Co se stalo? Je to neuvěřitelné. Všechny zázraky moderní doby zmizí, když vaše kniha zemře. Jsem to ale hlupák. Věřil jsem lžím těch mistrů. Nechal jsem je sebrat mi byť jen na okamžik víru ve vlastní vizi. Stihneme to, než se jeho oči ztratí? Já o tom pochybuji. Milý Budho, kéž bych měla svou moc. Všechno bude v pořádku. Jen si přeji, abych našel způsob, jak vám poděkovat, že jste tak riskovali kvůli mé hlouposti. Ukázat vám pravdu bylo největší odměnou. Učenče, sáhni mi do pláště. Rychle, než odejdu. V kapse najdeš předmět velké ceny. To je pero, kterým jsem napsal cestu na západ. Nech si ho jako dědictví. To nejde. Dal jsi mi ten největší dar ze všech. A vědomí, že můj život měl smysl. Teď jsem volný. Musím ho přivést zpátky. Musím. Jsem zbytečná. Kdybych měla svou moc, pan Wu by byl naživu. Podívej se na mě. Neumím pomoct ani sama sobě. Musím se teď vrátit a přijmout svůj trest. Měl bys tu zůstat. Nic z toho si prosím nevyčítej. Všechno je moje vina. Budeme tomu čelit spolu. Vaše výsosti. Povedlo se nám zadržet posledního rebela? Horko těžko. Narušitelé císařské vůle. Chtěli byste ještě něco říci, než nefritový císař vynese rozsudek? Ano, vaše výsosti. Nakonec dobro a lidský pokrok vždycky zvítězí. Doporučuji vám, bohyně, abyste si nechala moudrost do palácové kopky. Teď přikročíme k... Počkat! To já jsem unesl pana Wu. Ostatní jsou nevinní. Puste je, jen já si zasloužím být potrestán. Ano, ano, dočkáš se. Císař nyní... To není všechno. Ještě jeden člověk si tady zaslouží být potrestán. Mistr Shu, který vzal krutě panu Wu život. To je směšná lež. Nejdřív poruší vůli nebes a pak ještě falešně obvinují nevinné. Ten člověk mluví pravdu, vaše výsosti. Přísahám na svůj svatý slib. Já to všechno viděl z mraku. Ano, oni jsou spolčení. Je vinen. Říkám vám, že je to vrah. Ticho! Vaše výsosti. Autor Wu byl zraněn náhodou i v bitevní vřavě. Mohl jsem ho zachránit, ale tihle zločinci ho přede mnou unesli. A tenhle mě hodil přes zeď. Konfucius říká, je čas odplaty.
Smrt pana Wu je otřesná tragédie. Vzhledem k nedostatku jednoznačných důkazů však musím přijmout slovo svého premiéra. Proto nemám na vybranou. A musím vyřknout nejtěžší možný rozsudek nad rebeli. Co je to? Al! Počkat, to je pero pana Wu. Vysosti, nač se rozrušovat kvůli létajícímu peru? Či zesnulého autora sídlí nejvýrazněji na jednom zvláštním místě. V jeho peru. Nejvyšší císaři, prosím, odpusťte mi toto zvláštní svědectví. Ale snad pochopíte, že ten, kdo již nežije, má velmi omezené možnosti. Učenec ze zhora mluví pravdu. To Šu mě zavraždil. Poté, co mě věznil proti mé vůli 500 let. Ale v záznamech stojí, že vůl předtím svědčil o tom... To svědectví bylo vynucené. Odmítám ho. Tyto vznešení a ctnostní poutníci mě konečně přesvědčili o ceně mé knihy, kterou nyní prosím zachovejte ve světě nahoře. Spolehám na císařovu moudrost a milost. Wu Cheng En. Vaše výsosti, my protestujeme! Nemůžete přece spoléhat na pouhé svědectví pera. Domnívám se, že pouze hlupáci... Co, prosím? Na druhé straně, Konfucius říká, nikdy se nepři s panovníkem, he? Nuže, premiére, jak tedy pan Wu zemřel? Byl tam obrovský zmatek. No, řekl bych, že je to možné, že ho... Že ho pan Šu mohl zabít? Je to pravda. On ho zabil. Věřte nám. Je to pravda. Šu je vinen. On ho zabil. Správně. Nepříteli Číny, jsi nemorální. Tvůj trůn ztratil přízeň nebes. Tento soud nemá žádnou autoritu. Myslíte, že jste mě porazili? To ještě není konec. Ticho! Klid! Odveďte je! Zrádci! Neopovažujte se na mě sám! Nyní nastolíme řád. Dnes jsme odpustili všem, jejich činy jsou omluvitelné. A i tvé chyby, vepři, budou odpuštěny. Je, díky, císaři. Kéž se poučíme o odpuštění. Teď jdi, učenče. Vrať knihu do svého světa a pokus se nezpůsobit další potíže cestou tam. Bylo mi velkou ctí u tebe studovat, Šifu. Moc jsem tě nenaučil. Možná jsem se nenaučil, jak se smát, ale bylo mi potěšením vidět, kolik smíchu tvé činy vyvolali u ostatních. Ty jsi vtipálek, víš to? Vážně? Konečně jsem se naučil držet dietu. Vepři, někomu z pár kily navíc to sluší. Jo. Můj učiteli? Nejsem hoden. Opustil jsem tě v nouzi. Měl jsi pravdu. Nesmím přijít o svou moc. Když nezíská zpět lásku ke svému poslání, nikdy se nevrátí. Bohyně. Niku.
Přemýšlela jsem o tvé nabídce. Abych žila ve tvém světě. Je to mé přání. Doufám. Nebyl to dobrý nápad. Ach, tak. Nemyslím si, že spolu můžeme žít ve skutečném světě. Nemůžeme to alespoň zkusit. Je to nemožné. Přeji ti štěstí, učenče. Učenče, jednou v životě, jednou jsem se mýlil. Romantická láska může být nesobecká. Tak proč se cítím tak hrozně? Promiňte, vy mě neznáte, ale... Pojďte dál. Aspoň si trochu procvičím angličtinu. Já jsem profesor Schenk. Odpusťte mi ten spěch, mám jednání, ale chtěl bych něco věnovat univerzitě. Kde jste to vzal? Kdybych vám to řekl, neuvěříte mi. Cesta na západ. To je Čův text? Ne, to je originál. Myslíte Youngova verze? Byla napsána perem samotného Wu Chengena. Ale to je nemožné. Musím okamžitě zatelefonovat největšímu znalci opičího krále, profesoru Shaovi ze Šanghajské univerzity, který přiletí a ověří vaše tvrzení o autentičnosti. Taxi! Niku? Ptá se na ty neonové nápisy. Jsou malé, jen aby to turisté snadno našli. Připravili jsme přehled našich plánů na výstavbu a je to velmi... Niku? Co to říkají? Projednávají svůj podíl na vašich koncesích. To je záznam? Ne, píšu poezii. Jakoby se to pero samo hýbalo. Je to dobré? Ty zradil jsi nás. No, jinak to nešlo. Vaše hnutí je mrtvé. Zkuste to za dalších 500 let. Co by asi nefritový císař udělal, kdyby věděl, že jeho premiér se protiví jeho vůli? Že bez jeho vědomí poslal vojáky do opičího království například? To neuděláš? Ne, neřekneš to na mě.
Že ne? Byl to svazek 8 nebo svazek 29? Konfucius říká, ty pomůžeš mně a já pomůžu tobě. Ale ten hotel je nutný pro naše. Vy někam jdete? Je hotová, dám si pauzu. Hrubý nástin smlouvy je hotový. Detaily vyřešte mezi sebou. Pane Ortne, sedněte si. Varuji vás, jestli ten obchod nevyjde, budete osobně zodpovědní. No ne, to není možné. Tak jo, všichni pod stůl! Revoluce právě začala! Je víc způsobů, jak zastavit čas. Přišli jsme navrátit tradiční hodnoty vašemu světu. Tradiční hodnoty? Myslíte 50. léta? Ne, ty idiote! Myslím tradiční hodnoty, na kterých stojí naše civilizace. Než bylo vynalezeno tohle! A než jsme věděli, že existují lidi jako vy. Tak kde je ten tvůj zvěřinec? Zdej to, šu. Za chvíli to tu bude plné císařových vojáků. Poznámka. Obnovit otroctví. Lidé jsou pak mnohem zdvořilejší. Konfucius totiž dal 6 obyčejným vězňům naši podobu. Než se ten falešný císař dozví, že jsme utekli, budeme připraveni na válku. S lidmi v naší první linii. Teď vrať ten rukopis. Nikde ho nevidím, ty ano? Mistře Šu, něco tu září. Ten rukopis je na univerzitě. Tihle barbaři už nejsou revoluci nikterak prospěšní. A teď se vraťte, odkud jste přišli! Všichni ven! Vyspedneme si ten rukopis a pak se vrátíme pro toho člověka. Moderní budovy, ha! No, jsou tak ošklivé, ha! A syrové. A tak demokratické. Člověk, ještě na něj dohlížíš? Ne. Hned jak odešel, přerušila jsem karmické spojení. Přesto se tvé síly nevracejí. Co pak ti nechybí? Popravdě, už mi nepřipadají tak zázračné. Vážně? Něco jiného? Ano. Lidské bytosti. To, jak se dokážou schopit, bez jakýchkoliv kouzel, a stvořit něco magického. Tohle je zázrak. Stále ho miluješ, víc než svou moc. Pak je má situace beznadějná, protože on nemiluje mě. Milá sestro,
Už je to mnoho inkarnací, co zbyla člověkem. A jestli chceš znovu poznat jejich radosti, musíš být ochotná chovat se jako oni a riskovat pro to, co miluješ. Upuři, to není možné. Co pak je? Já asi slyším, jak mě volá. Bohyně. Bohyně, slyšíš mě? Slyším tě. Potřebuju tě. Niku, co můžu dělat? Musím mu pomoct. Ale jak? Matko představená, co se to děje? Zdá se, že získáváš sílu z jiného magického zdroje. Děkuji. Že si vzpomínám na doby studií a na živé debaty s ostatními učenci. Když jsem se stal hlavním cenzorem, nechal jsem je popravit. Mistře Šu, podívejte, co jsme našli, a? Nedovolím vám zničit tuhle knihu. Máte pravdu. Šu, tvá doba skončila. Běž. Přestaň a nefritový císař ti projeví milost. Jsi obohlaný zemřít spíš dřív než později, žán. Posily tady budou co nevidět. Tak kde bereš tu jistotu? Zavolal jsem Kvan Yin. Kvan Yin? Ty skutečně věříš, že tě uslyší? Řekla, že bude vždycky se mnou. No to možná. Ale co pak si ji sám neposlal pryč? Čekal jsem 500 let, abych napravil tento svět. A začnu teď zavedením staré praktiky, která je drahá mému srdci. Smrti tisíci řezy. Skřivíš mu jediný vlásek na hlavě a budu tě pronásledovat přes 100 inkarnací. Tak, už ho pusť. Bohyně. A zvířecí přátelé, jak rád vás vidím. Cestovali jste sem bez dovolení. Takže, vraťte ten rukopis. Odvedeme vás dolů před soud nefritového císaře. No, to je spravedlivé. Zde, bohyně. Berte. Bohyně! Zpátky! Jinak nařídím drakům plivat oheň a podrobit ji nevýslovné agonii. Poslouchej mě, chlupáči. Pro jednou mysli a pak jednej.
Zdá se, že rovnováha Ying a Yang se znovu narušila. Tvá přítomnost komplikuje naše plán. Pusť Ale naštěstí staré tradice neumírají. Když je Kvan Ying naše rukojmí, vytvoříme v tomto světě novou základnu. Takže říkám tomuto světu, vaše budoucnost je historie. Niku, nedělej to! Ty kruhy tě zabijí! Jak to řekl Buda? Když zemřeme, na zemi zůstanou jen důsledky našich činů. Niku! Niku! Miluji tě, bohyně, a vždycky budu s tebou. Niku, ne! Ten žbán, vemte ten žbán! Mám ho! Rovnováha Ying a Yang je zase v pořádku, že ano? Niku. Budo, pomoz mu, prosím. Myslím, že chceš vědět, co se děje. To je dobrý nápad. Nebyla jsem si jistá, jestli se to vážně stane. Ale vzpomínáš si, v cestě na západ, když kněz dosáhne dokonalosti. Vidí svoje tělo zemřít. A znovu se zrodí do stavu osvícení. Šťastné znovu zrození, Niku. Ničemu, páni. Oh, hezký kroužek v nosu. Poutníci mi vypověděli všechno, co se stalo od příchodu tohoto člověka do našeho světa. Přiznávám, trochu jsem pomáhal Šuovi a jeho mistrům. K čemu je vaše přiznání, když pravda se už projevila? Ale já chtěl jen pomoct mistrům obnovit tradice naší velké čínské civilizace. Ne. Tihle extrémisté nepředstavují naši kulturu. Už to chápu. To opičák a jeho přátelé bránili skutečné čínské hodnoty. Střední cestu. V níž autorita projevuje úctu tvořivosti a svobodě ducha. Vepři. Jenž se naučil za těch nejtěžších podmínek odolat apetitu. Udělujeme stav budhovství. Děkuju. Opičáku, ty jsi konečně zasloužil vytoužený titul učitele. Výsosti, popravdě spíš učenec mě naučil respektovat moc lásky. Právě skutečný učitel se učí od svého žáka.
Milý mnichu Sande, který hledáš schopnost se smát, ani my ti v tom nepomůžeme. Ale zvaž toto. Pan Wu souhlasil s cestou do světa nahoře jen proto, že ses nesmál jeho historce. Takže je možná dobře, že nemám humor. Takže po tolik staletí jsem se tím trápil zbytečně. To je vtipné, vaše císařská výsosti. Vaše výsosti, vzhledem ke svému chování, bych zajisté byl ochoten přijmout menší, řekněme, přeřazení. Pane Konfucie, já věděl, že to pochopíte. Můžete se ujmout nových povinností jako velitel císařských latrín. Co? Pokud jde o 5 tradičních mistrů, za své zločiny zůstanou tady. Kde budou proměněni v žížaly. Jejich duše stráví příštích 5000 let reinkarnacemi přes cykly karmy. Vaše výsosti. Prokážete mi tu čest? Bohyně, pusťte se do toho. To mi nemůžeš udělat. Ty proradná bohyně. Vy liberálové. Ale ano, můžu. Neboj se, učenče, že bude tvůj svět zničen. Brzy bude vše napraveno na náš příkaz. Vaše výsosti, vyslechněte mě. Bohyně. Tak, za jak dlouho budeme mít rande? Za 5, 6 inkarnací? Ne za tak dlouho, má lásko. Ne za tak dlouho. Budu čekat. Už jsem si začínal myslet, že se nikdy nevrátíte. Musel jsem vyřídit pár záležitostí. Chtěl bych u vás studovat čínskou poezii. Nepostřehl jsem vaše jméno, pane... Orton. Nicholas Orton. Tuším, že za vaší přítomnosti se nebudeme nudit, pane Orton. Profesor Schenk? No konečně, profesorko Shao. Dobrý den. Znalec opičího krále? Profesorko, to je pan Orton, ten Američan, který přinesl rukopis. Promiňte, opravdu jsem netušil, že jste... žena. Velice mě těší, pane Orton. Nestává se každý den, že se tady objeví Američan a přinese dary. Jako učenec ze zhora. Bohyně? To je velmi lichotivé. Ale jsem jen učitelka. Profesorka Shao ze Šanghajské univerzity. Už jsme se viděli? Možná. V jiném životě. Takže nikdy nezbohatnu.
Nekoupím si letadlo. A asi ani nezbohatnu na akcii. Ale když se jí podívám do očí, vím, že na ničem z toho nezáleží. Vsadím se, že Opičák a jeho bratři podnikají další dobrodružství. Konec konců, ti se nikdy nenaučí, jak se vyhýbat potíži. V českém znění Pavel Vondra, Lukáš Hlavica, Zbyšek Pantůček, Vladislav Beneš, Bohuslav Kalva, Bedřich Šetena, Jolana Smičková, Marek Libert, Ludvík Král, Rudolf Kubík, Radek Hope, Libor Terš, Petr Oliva, Nikola Votočková, Helena Brabcová, Klára Vodénková, Josef Horák, Jiří Vojta, Jan Rimbala a další. Produkce Lucie Haviárová. Překlad Barbora Knobová. Zvuk Petr Kořínek. Dialogy a režie Michal Pavlík. Pro Advantage Film vyrobilo BZ Studio v roce 2009.